Naše programové pilíře jsou za prvé transparentní a profesionální radnice. Zajistíme, aby ty dopravní investice se nestaly jenom malou nebo velkou domů pro spřátelené kmotry. Za druhé je to digitální metropole. My chceme zajistit, aby úřady obíhaly data a ne lidé. Za třetí vysázíme 1 milion nových stromů v Praze, tak, aby ochladili Prahu v letních vedrech. A na posledním místě pořadím, nikoli však významem, jsou služby pro moderní rodinu, aby nikdo nezůstal na vedlejší koleji. Já bych nejradši opravdu přispěl té otevřenosti a té míře digitalizace naší veřejné správy v tom smyslu, aby informace byly snadno k nalezení a aby s nimi už i úředníci uměli pracovat natolik, že budou poskytovat opravdu službu občanům a nejenom od nich vyžadovat znovu ty samé informace. Pirátské listy. Všichni jsme si mohli všimnout, jaké je vedro a sucho letos a že to trvá již několik let. Je třeba, aby všechny záměry byly posuzovány z pohledu, jestli toto sucho a vedro ještě nezhoršují. A toto by mělo být zakotveno v legislativě. Asi ta pro mě jako největší objemem byla kauza takzvaného operačního programu ROP Severozápad, kde politici zmanipulovali 14 z 18 miliard korun, myslím, že v tom jsou unikátní na evropské úrovni. A šlo vlastně o to, že celý systém byl zmanipulovaný tak, že peníze šly tam, kam neměly. My jsme normálně dokončili audit, všichni se nám tak trochu do očí smáli. Dneska po vlastně 8 letech je obviněno 23 politiků a řeší se tak na trestně právní úrovni a snad se to nějakou formou dotáhne. Proto vás žádám, přijďte v říjnu k volbám a volte Piráty, protože my prostě držíme kurz. Děkuji.